opraví. Pravačka čistá. Jede ti polevý, vlevo volný. Levačka obsazená, vlevo volný. Zajelza 1.36,4. Jsi první. Poslední kolo bylo 1.32,7. Připrav se. Výborný start.
Rozdíl mezi tebou a Knibeltal za tebou se zvětšuje. Teď je 3,2. Poslední kolo bylo 1,33,2. Mezera mezi tebou a Knibeltal za tebou je 12 sekund. A teď to drž. Tohle bylo nejrychlejší kolo.
moje tempo ve všech sektorech je dobrý. Máš to za 1,33,2.
Dej si pozor na rychlost. Pozor na auta za tebou. Vážna, Supramaniam. Rozdíl je 0,6. Kára vlevo. Levačka čistá. Levačka obsazená. Pořád je vedle tebe. Po levý už to máš volný. Jede ti po levý. Levá čistá. Auto před tebou je Supramaniam. Čtvrtá pozice. Kára vlevo, levačka čistá. Jede ty popraví. Popraví, už to máš volný. Kára vpravo. Pravo volný. Pravačka obsazená. Pravačka čistá. Dalšího. Jede ti po levý. Po levý už to máš volný. Levačka obsazená. Vlevo volný. Pravo volný. Dobrý manévr. Jede ty po pravý. Pravá čistá. Jsi ve vedení. Rozdíl mezi tebou a Knipeltal za tebou se zvětšuje. Teď je 2,8 sekund.
Jejich slavo. Dvě kola do konce a vyhraješ. V tuhle chvíli si nejrychlejší. Mezera mezi tebou a Knibelta za tebou se zvětšuje. Teď je 15 sekund. Jedno kolo a vyhraješ. Dej si pozor na rychlostní limit v boxech.